Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Takže já vás zdravím při tomto videu ze hry Euro Truck Simulator 2. A tuto hru už možná hodně z vás zná od Goga, takže už podle mě nemusím nic vysvětlovat a rovnou jdeme. Jdeme. Jako, nepište mi, že jsem lama, protože já to fakt nemůžu. Jo. Já jsem na tady tyhle vážně levej, ale až si koupím volant, tak to bude určitě lepší. No. Takže ještě 108 km a už se rozjíždíme pomaličku. Tak. Tohle video plánuju tak na 30 minut asi. No, jako sice můžete vidět, že mám hodně peněz a tohle to je tím, že jsem použil cheat engine, protože jako chtěl jsem svůj vlastní taháč a prostě všechno, že jo, tak aby sakra lag trošičku, omlouvám se. No, ale nejsou ty lagy tak velké jak u Zeuse. Na to se vážně nedalo ani dívat. Tak, a tady je pumpička, benzínka. Vidíte to, já jsem vám říkal, že to vůbec nemůžu hrát. Tak jako zatím jsem jednou naboural za celé video. To zatím jde. No. Tak. Ano. Tady máte napsáno, kam máme jet. Ano, a tady máte napsáno, kam máme jet. Cože? Já přijem. Řidič Janus. Vidíte, máme svoje vlastní řidiče. 546, to se mi líbí. Zatím to jak? Vlastně tady a tady. Vlastně to, prostě tam nahoře, tam máte takové ty zadní zrcátka, takže vidíme, kam máme jet dozadu, kde jsou za náma řidičové a tak. Tak, no, už tam budeme za hodinu, takže, jako víte co, ono je strašně těžký natáčet z Eurotraku, protože jako to prostě jedete a nemáte co říkat u toho, takže jako já se budu nějak snažit něco říkat. No a ještě bych vám teda mohl říct, že teda jdu do spolupráce s jedním takovým začínajícím youtuberem, který se určitě proslaví. Jmenuje se Tommy. Ano, a toho zvonku si vůbec nevšímejte. A už jenom 50 minut pojedeme, takže už tam chvilku asi budeme. A teda mám to udělat jakože parkování, ale to parkování mám přeskočit. Teďka nevím. Ne, radši ne, protože by jsem do toho asi narazil. Bych jsem to zničil ještě. Tak. Teda už se hrozně těším na ten volant, protože to bude sranda. Dobře, takže teďka jsem se rozhodl, že teda budu parkovat, pokusím se o to, když vůbec nevím, jak se ten návěs... jo, naštěstí jsem to odbočil dobře, nepůjdu někam do Avasinguku. Tady to bude teďka hodit o hubu, protože já moc neumím tady ty čáry nějak to. Neumím prostě jet se lajně. Tak, nevidíte to? Dobré. Tak. Jako, jsem čekal, že ty FPSka budou s natáčením horší, no, ale jako tak celkem dobré. Možná teda budu natáčet, až teda vyjde z Watch Dogs, to ještě uvidím. Ahoj auto. Mám zabočit. Cože? Ne, já nechci unava. Co to je? Jako to tady můžu usnout? Jako normálně? Napište mi to do komentáře. Ne? Tak, počkat. Takže tady je červená, ale to nás vůbec nezajímá. Budeme za chvilku v Berlíně.
se podívám, kolik máme procentních, ale jenom 11. Ale jak jsem se podíval, jak se... Jo, takhle se mění pohled, tak. Už to je OK. Já si koupím tady garáž. V Berlíně. Objevil si město Berlín. Asi to ani můžu žít ve škole, takže jsem mu asi teďka neobjevil, no. No nevadí, teďka to bude tady trošku... Tak, zastavíme... Ne, počkej, ne, takhle jsem to nechtěl zastavit, jsem to chtěl zastavit... Takhle, F1, tak, dáme F5, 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 tak, teďka vidíme přesně, kam pojedeme, tak, wow. Když pojedeme tady trošku po cestě, tady už je trošku hustší provoz, protože jsme... Co? Jo, jasné, já potřebuji vidět na cestu, tak. Doufám, že vydrží ještě minutu. Teda, to jestli by nevydržel, tak to bych jsem asi zabil. Kdyby tady xnul. Objevil si personální, jasný. Hej, ale já nevidím na cestu, víte? Tak tady mám trošku pokles FPS. Dáme blinker doprava. Tak a teďka vlastně tady zavočíme. Zaparkujeme to auto teda. Tak. Zaparkujeme návěc, aby jsme dostali víc XPček, jak se říká. A zase nás začíná stěhovat únava. Tak a... Já to moc neumím, takže... Tak a je to. Obstojné. Co? Ve finále do poškození. Dám penál. No a teda nevím, jak dlouho natáčím, takže možná ještě... Natáčíme 6 minut, takže to je ještě málo, takže ještě si dáme nějakou zabakázku. Takže dáme nabídka nákladů a no, takže něco blízkého by tady nebylo, něco blízčího. A my jsme teda tady, teďka v Berlínu. Počkej, tady, tohle, počkej, tady je start. Jo, tady je start, takže tady je cíl, takže OK, to si dáme. Takže musíme se proto přijet. Jo. Počkej, celý spolu, počkej. Tak ne, teď takhle to šlo. Co to je? Tak teď jsme auto. Víte co, lidičky, já to stříhnu a uvidíme se až vyjedu odsud. Takže lidi, jsme zpátky, pro vás to byla tak sekunda, jenže pro vás to bylo tak 5 minut. Koupil jsem si tady tu garáž v Berlíně, koupil jsem si tady řidiče a už se můžeme vydat na naše dobrodružství. Vykal jsem ho tady máč. Omlouvám se vám. Ještě se budeme. Sakra. Tak, jdu tady. To bude sranda, jak na to budu dívat potom. Tak. No jedu. Počkej. Tak, aha. Tohle mi poradil kamarád, že když máčknu jednou dvojité V, pokud máčknu znova, tak mi to pojede už. Natankujeme si motor. Tak, prostě chápete. Počkej. Jo. Budeme trošku vytankovat. Tak.
nyní pojedeme už na naši zakázku. Ano, mám trošku poškození. Já se vám to zajímá. Tak, už jdeme na naše dobrodružství. Tak, trošku tady zabočíme. Tak, to ještě schopný. Vidíte, já jsem to stihnul. Tak, dobré, máme na 4%. Tak. Ano. Je tady zelená, můžeme jet? Ne, oranžová, tak dobré, že jsme to dali. Získal jsem 50 plus XP za úvod 100 km volné jízdě. Je, to se hodí. Tak teďka to zkusíme nabourat. To jsem celkem povedlo. Tyjo, to jsem nečekal. Jinak, já to hraju s rádiem, ale že jo, protože nechci porušovat autorské práva, tak jsem to vypl. No, tak teďka už to bude taková poklidná jízda po tomto městě. Můžeme tady jít 90, takže to je optimální. Nejsme ve městě, takže teďka to bude zase dlouhá jízda, ale my tu jízdu asi nedojedeme, protože to už by bylo moc dlouhé video, to by to už zase renderoval 8 let. Já se zeptám svého počítače, počkejte, já se tady podívám na hodinky, jak dlouho už natáčím. Hodinky, prozraďte mi, jak dlouho už natáčím. 13 minut už natáčím asi. Tak, zase jsme tady omylem nabourali. Máme jen 9%, takže to zatím jde. Takže asi vyjedeme tady ten kopeček a rozloučíme se s vámi. Rozloučím se s vámi, takhle nerozloučím se s vámi, zastavíte sám. A no, takhle. Doufám, že se vám tohle líbilo. Pokud ano, dejte prosím like a odběr. Pokud se vám nelíbilo, tak to je špatné. Ale dislike nemusíte zrovna dávat, i když se vám to nelíbilo. Podpořte mě v mé tvorbě a řekněte, z čeho chcete dále natáčet. A prostě se s vámi loučím a čauko, kakauko.